Ahoj, tady Marie Sára Štochlová, já jsem profesionální beach volejbalistka a nejsem žádná influencerka, takže neumím reklamu na zavolanou, ale tady tu věc už mám na svém wishlistu strašně dlouho a proto jsem byla moc nadšená, že se mi ozvalo vlastně vedení značky Prémiové madrace a nabídli mi, jestli si nechci vyzkoušet jejich madrace a následně vám tady dát svoji upřímnou recenzi. A já jsem úplně nadšená. Já ze svého pohledu profesionálního sportovce, kdy vlastně mě trápily teď posledních pár měsíců nějaký zdravotní problémy se zádama, často zablokovaná krční páteř, tak prostě po nějakých pár týdnech tady s tou madrací se to strašně zlepšilo. Mohla jsem si to vlastně i ověřit. Teď jsem nedávno odcestovala na turnaj do Mexika, kde jsem si celou dobu, co jsem tam byla, přála, abych si tady svůj madrac a svůj speciální polštář, co jsem k ní dostala, mohla zbalit do malého balíčku a dát do kufru, protože samozřejmě moje záda trpěly. Takže já jsem z madrace úplně nadšená. Našla jsem na ní jedno důležitý mínus. A to, že ráno vstát na ranní trénink od 7 se stalo o 1000% větší challenge. Protože ta madrace je fakt tak skvělá, že z ní nejde ráno vstát. Takže vám chci doporučit, jestli nad tím jenom trochu uvažujete nad touhle investicí, tak se to opravdu vyplatí. Je to strašná pomoc do každodenního života a i do každodenního života mě jako sportovce. Ta investice se opravdu vyplatí a já můžu prémiové madrace opravdu jenom doporučit, protože nejen, že ta madrace je skvělá, ale zatím jsem se setkala se samýma skvělýma lidma, kteří byli skvělí, milí a hrozně nápomocný, takže opravdu doporučuju, běžte se na to podívat. Prémiové madrace.